To je nádhera. Oské. Tohle byl dobrá figura. Hezky. Poples pro patíky! Jedeme! Tro-to-to. Ano, děláme tuleně. Dobrý. Potles! Jdeme na to! Ano, a potles do rytmu. Je to nádhera. Potles pro a jejich Sparta show. Spartakiáda show. Tohle je neuvěřitelné, to je souhraťa. Salto v takové rychlosti. Pro Pepíky!
sun. Sun shivers down my spine, but it's aching all the time. Thank you.